Děkuji společnosti i její kreator za poskytnutí klíče ke hře. Ahoj smaky a vítám vás dalších simíků. Máme tady nový dodatek, je už pár dní venku. Já jsem se k tomu dostala až teďka, takže doufám, že vám to nevadí. Jsou dva dodatky, dneska si představíme jeden a v druhém videjku nebo v dalším videjku, co vyjde v blízké době doufám, tak si představíme další dodatek. Dneska tady máme vybavení zámeckého bydlení. Upřímně nevím, co si pod tím mám představit, když se takhle na to koukneme rovnou ve hře, tak už tam vidíme krásný hrad, já teda stavět hrad teda nebudu. Máme tady strašně moc, strašně zajímavý jako doplňky, co se týče oken a dveří. A trošku mě mrzí, když jsem minule stavěla ten náš velký bejvák, takže jako vlastně o to přijdu, tohle už je jiný dodatek. Takže jsem na to jako trošili linku zvědavá. My se do toho pustíme, půjdeme za naší holčinou, sice už nevím, jak se jmenuje, za Charlie Bílou a koukneme se na to, co je novýho, nebo obecně, co je novýho. Můžete se všimnout, vůbec jsem nepokročila. Přiznám se, vůbec jsem to nehrála, vůbec. Rozhodně, na co bych se hned podívala, vůbec nevadí, že já to tady ještě nemám dodělený nebo tak. Já se chci hlavně podívat na ty nový doplňky, což jsou okna, dveře, protože jsou fakt boží a říkám si, že bych to možná ještě tady předělala, jo. Budeme si to ukazovat na nějaký zdi, která je volná, řekněme, tahle ta zeď je úplně skvěle volná. A máme tady teda taková zajímavá klemba. Není možné právě směny v oblasti, jasný. Tak si postavíme svoji zeď. Postavíme si svoji zeď a budeme si to ukazovat na ní. Teď jo, super. Víte, co já miluju? Že vždycky to rozkliknete a ono vám to zmizí, takže já teďka tady budu hledat nějaký nový okna, který jsou, tyhle jsou taky okénko lví lotus, to, dobře, tak to je malý, čekala jsem to větším. Ty jako, kdo má rád jako takovýhle styl, tak to vypadá hodně hezky, ještě tady jsou, jo, ještě tady je tohle okno, to je moc hezký a pak ještě tohle to jakoby velký, myslím, že by měly být úplně všechny, co jsme teďka vybrali. Jako, řeknu vám, tenhle ten styl jako ne, že bych ho měla ráda, nebo takhle to určitě ne, ale vypadá to v celku zajímavě. Řekla bych, že kdybychom měli asi upíra, nebo kdybyste měli upíra, tak je to asi hodně dobrý. A říkám si, že je fakt fajn, že tam konečně něco přidali, něco takového, co si budem. Vlastně, když si vzpomenete na upíry, tak vlastně tam je ten hrabě, který nám vlastně v tomhle městě už byli někde jinde, sice nevím, jak se to stalo do teď, ale byli nám jinde. Tak jako to vypadá fakt, nebo hodí se to k tomu, čumte na to takové jak kdybyste chtěli dělat kryptu nebo něco takového, to je cool. Ještě by tady měly být jako vrata, nebo brána tam byla vidět, ale tu nevidím, ta se mi ani tady neukázala, hned tady nahoře, koukám, že i tyhle ty vypadají, jo, to jsou klasický, jasný. A ty vypadají hodně taky dobře, taky jako tajemně. Do takového sklípku, kdyby dělala sklípek, tak je to dobrý. Zajímavý. Koukám na to, že i schody přidali, což jako jasný kamenný, jako ty vago, já maně asi tohleto ženo předělám, tenhle ten barák si někdy nechám a budu stavět pak někdy asi z tohohleto, protože to vypadá fakt hodně luxusně. Jo, jsem divná, ale fakt to vypadá dobře. Neřekla bych, že by se mi něco tak hodně po dlouhé době jako extrémně líbilo, jsou tady nějaký sloupy, to jsem dávala až teďka nově, což mi vůbec ne... Tak pardon, ale tohle... Na balkóny, to je úplně... Ideální. Ten druhý není až tak jako... Jo, ten je spíš na ven. Takový monstrózní hodně. Já jdu asi stavět něco jiného. Asi vím, že asi si to teďka nikdy zahraju a budu stavět, něco předěláme. Tuhle zeď dáme pryč. Krása. Ne, že ne, možná bych se i trošku jela někam podívat kvůli tomu, že náhodou já bych chtěla celkem vidět nějakou takovouhle stavbu, nebo si ji po případě přidáme sem do města nebo do jiného města, aby jsme se v něčem takovým mohli projít. Bohužel jakoby nějaký velký jakoby město sem nepřidali, což jako vůbec nevadí. Já se zkusím najít nějaký ten barák v galerii a přidám si ho do města, protože já to chci vidět na živý oči, kdo už něco takového jakoby postavil. Tak, bohužel jsem žádný zámecký už výtvor jsem ještě zatím nenašla v galerii, což je celkem škoda, ale říkám si, že chtěla bych to vidět v akci, takže jsem se přemístila do města upíru a chtěla bych to tady trošku změnit. Vlastně jsem vzala jediný barák, který je sám takový ten malý, tady jsem to jenom rozšířila, ale jako... Říkám si, že prostě ten vstupní spadání bříže, to je cool, takže to chci jako nějak využít a obecně tohle teda celý přemístím, že se mi nelíbí, jak je to vepředu, ale že tam chceme hlavně použít ty padající dveře, tak potřebuju trošku mít to jako vepředu. Nevím, jestli jste někdy předělávali nějaký barák, já občas předělávám baráky, když třeba mám studenty a jakoby...
mi jakože tam vyžaduje vyšší patro, ok? Tak to dáme do vyššího patra. Ještě jako vyšší patro, cool. Tak obecně jakoby předělávám třeba ty baráky, což mi přijde... Ožižmeno, to je fakt obří, to je pětimístný, ok? Tak to uděláme, víte co, já to klidně udělám přes celý. Tak předělávám baráky do nějakého stylu, zrovna třeba v tu dobu, kdy se mi nějaký líbí, nebo vidím, nemůžu protínat jiný, víte co, já to nejdřív vevnitř vyklidím. Tím bych určitě začala, tak jsou schody, protože ty jsou tady vcelku důležitý, protože to máme zvýšený. Trošku jsem to teda posunula až úplně totálně dozadu, vlastně ten spodek jsem já vyklidila, zároveň jsem zlikvidovala všechny různé dekorace, co byly vevnitř, což byly různý pavučiny, praskliny a tak, nechápu, proč by to tam někdo vůbec dával, jo. Ale jako proč ne? No a já si můžu vzít vlastně tyhle ty úplně obří. Obří dveře, které jsou fakt hodně boží. A říkám si, o můj bože, jo, tak tohle je boží. Čím teda to je úplně monstrozní. Sice jako by přesně nejde nějaký světlo, z druhé strany jsou hezky elegantní, nic tam nepřekáží. Ale řeknu vám, že tohle je hodně hustý a je zajímavý, že tam je, proč tady sakra lama? Nechápu, ale mega se mi to líbí. Celkem se těším, až to uvidím, až se ty dveře budou jakoby otvírat, jo. Na co nesmím určitě chybět, tak je bude tohleto, ale já tam vlastně budu muset udělat v podstatě zeď, protože do něčeho jiného to nepůjde. A budu to chtít udělat v tom stejném stylu. Oh můj bože, jo. A pak budu muset teda nějak vyřešit tady tohleto, že tam nechci, jo. Jakoby tu zeď tam nechci. Rozhodně, co tady budu chtít já rozhodně použít, tak jsou nový tyhle ty ploty, protože vypadaly hodně majestátně. A tohle jsem říkala, že by byl hezky spíš na balkónek a já bych chtěla spíš, jo, tehle ten hodně velký monstrozní. Dala bych to do té stejné barvy, jako máme ty dveře, ať nám to jako trošku, jo, to jsem nechtěla přesně, ladí. A teda je to hodně monstrozní, čumte na to, jakože... Hodně monstrózní, takže jako na takový ty klasický asi baráčky bych to asi jako moc nedávala, jo, protože to jsou jak hradby. Celku se mi líbí, jak jsem teďka udělala tady ten výřez, ten se mi jako líbí. Takže tak, chtěla bych se právě zeptat do komentářů vás, zda teda předěláváte občas, proč mi to tady jako nejde. Se skupení bloků je v čem? Konfliktu. Dobrý, tak to pak dodělám, prostě tudy holk někdo bude moc jako zdrhnout. A nebo... Ne, já jsem to chtěla, tak nic. Nevadí. Teoreticky bych to mohla dělat takhle. A teď už bych to tady jako mohla napojit. To je ale hnust. Tady to taky, ježišmarja, vy jste ale vybraný. Hruza. Ale i takhle to vypadá zajímavě. Možná, že bych to udělala z té druhé strany? Vypadá celkem zajímavě. To dělá jako, jo, tak to se mi líbí. Dost divný, ale proč ne? Do prče teďka bych to chtěla tady smazat. Čumte na to, to je prostě, trošku to vypadá jak hřbitov. Možná jako kaplička s hřbitovem. Taky proč ne, jako ani nevím, myslím si, že tady se hřbitov jako úplně nenachází, což mi přijde celkem škoda. V jiných snímkách, obecně jako ve trojce nebo ve dvojce, tak tam byl jako nějaký třeba hřbitov. Měli bychom tady mít, ano, i nový zábradlí na schodiště. O můj bože, jo, tak ježiši, tak tahle ta barva, jak je jako taková černokamená, nebo jaká tam vůbec je barva? Nemám páru, jo, ale vypadá to hodně dobře, jak je to takový šedivý, ponurý. A tak za mě jako hodně, hodně dobrý. Tohle se mi nelíbí, ale to zatím necháme být. A vlastně, co nám teďka jako asi nejvíc chybí, tak jsou vlastně dveře. Okna. Ne dveře. Okna. O můj bože, tady jsou ještě. Já s tou dělám hřbitov, lidi. Jsem možná trochu morbidní? Vůbec ne. Teďka jsem to dala do jiný vejšky, proč jsem to sakra dala do jiný vejšky? No nic, chci se zeptat, předěláváte takhle občas nějaký baráčky do nějakého teda stylu, když třeba tam je teďka obecně novej, třeba jako je teďka, teďka jsem to je možná taky dala do vejšky, to je jedno, tak jestli to předěláváte. Mně to přijde v celku hezký si předělat některé místa jako ke svému obrazu, že jako vám se něco líbí, tak proto si to předělám. Třeba obecně, když se mi nic nechce stavět a chci někde bydlet, jakože ten barák nebo ta lokalita se mi líbí, tak ten barák většinou ne, že bych ho zbourala, to určitě ne, ale předělávám ho. Třeba místnosti vevnitř dispozičně, to myslím, že jsem už někdy říkala, že strašně mi je dost nesympatický, když dispozičně to je fakt jako, není to ani hezký, je to třeba malý, chci udělat větší prostor nebo tak, což takhle je to právě dobrý, že vám to úplně jako nabídne. Ne, že ne, ale říkám si, že bych tam chtěla použít něco, i když jako ona tahleta je úplně jako z jiného dodatku, ale jako hodila by se tam, jo, že jako není úplně
černá, jo, ale jak tam jsou do té šedivý, tak se to tam, si myslím, že by se to tam jako mohlo hodit. Kromě, že zdi tady mám úplně ještě jako neočkrtlý kvůli tomu, že ještě tady mám prostě nový zdi ještě z toho minulého dodatku, což se stává. Ale dala bych tam asi upírskou tuhletu nějakou tapetu. Já jsem hledala teďka slovo, jak se to jmenuje, jo. Tapetu. Jako zase se mi to nechce dávat úplně do té hnusní tmavý, ale jako ono mi asi nic jiného nezbyde. A zase ta šedivá mi přijde zase až moc jako světlá k tomu. Iž, jako ono se to tam hodí. No, asi budíš. Jako něco takovýhle dřevěnýho, kamennýho by se tam celkem hodilo a já si toho ani v podstatě pak jako nevšimnu. Zase nemůže to být, jak to říct, nemůže to být zase... Ne, to je zase moc světlý. Doha je těžké rozhodnutí. Zase nechci, aby ta bílá jako moc vynikala. Hele, za mě asi dobrý. Za mě dobrý. Dobrý. Lepší už to nebudem. Jsou tady nový i tyhle ty jako spotky. My ho vidíme vlastně z téhletý strany. Já jsem ho jakoby rovnou i přebarvila. Ale teoreticky můžeme tam dát takhle černý a vypadá to jako fakt taky dobře, jo. Sice to není tolik vidět, ale to vůbec nevadí. Nikdo si na ten spodek jakoby potrpí, já zrovna ne, což jako vůbec nevadí. Trošku co mě mrzí, že když už přidali něco takovýhleho, jako kde můžete vlastně vytvářet ty různý... jako dohradu toho stylu, takže trošku neuspůsobili k tomu i ty doplňky, co se týče vnitřku. Sice jo, máte tady nějakou strašně hezkou jakoby postel, jo, tygrovanou zrovna ne, ale jako, neříkám, je krásná ta postel, jo, je jako fakt krásná, ale chtělo by to ještě něco jako víc, jo, do toho stylu, ani nevím, jestli, jo. Třeba i kytky bych jako nějaký třeba přidala, jo. Zase mi přijdou, že teďka ty dva dodatky, na ten druhý se taky těším, až se na ně kuknu, že jako tam přidali vlastně skoro nic, jak kdyby nepřidali, jo. Že to je takový, že mi tam jako ještě něco chybí, že jako sice tam přidali pět věcí tam přidali a vlastně vy za to máte platit jakoby další dodatek, když to chcete mít. Nevím, to mi přijde trošku... Trošku divný. Já jsem vlastně, jo, přidala jsem sem. Já bych možná dala světlo, ne tmu, ale den. Jak to vypadá teďka za dne, to mě vcelku zajímá. Okej. Pravděpodobně ani vlastně střechu. Jo, já tady mám ještě druhý patro, vidíte? Na to se tohle zbouráme. To vůbec nevadí. Že jakoby tu střechu tam jako moc nějak taky jako ne, třeba... Střechu jako barvu, myslím, jo. Tady nemůžu ani přesahovat kvůli těm dveřím. Pádem, když tam dám tenhle ten okraj. Ani ten okraj tam jo, přidali, fuj, už jsem si říkala, ale ten je pěkně teda, no ne, že úplně hnusný, to nechci říct, ale moc se mi k tomu tam nehodí, navíc to tam nemůžu dát kvůli těm dveřím, jo. I když vlastně tu zeď já už mám nejvyšší, co jde. Dělala jsem tomu kulatou střechu. Ne, prostě s tou střechou se tady nedá moc vyhrát, což je takový jako na pytel, že vlastně tady vám to chybí. Maximálně, že byste udělali teda to druhý patro nebo balkony, tak to by se možná dalo vyřešit, ale já to, i když možná to chci vyzkoušet. Vážně, já jsem to teďka jakoby jakž takž dostavila, musela jsem sem někoho nastěhovat, protože jsem si chtěla, jak to říct, abych si mohla tady ukázat jako ty dveře, jak se do nich bude chodit a takhle. Protože tam nikdo nebydlel. A já jsem se těšila na tyhle ty hradní dveře, které se zavírají, oni se nezavírají, ona to je jenom dekorace, což je úplně... Jo. Ale tohle vypadalo hodně dobře, jak se otevřely tyhle ty dveře. Co jsem dál tady vyřešila... Nechám, proč tam je dekorativně to označený, ale to je jedno, já si říkám, že tady je nějaký červený okolo. Jako střechu se tam tady vyřešila tak, že jsem vlastně ty okna posunula dolů, takže už je tam jako v podstatě můžete dát, ale vůbec jsem neviděla, jaký jako střechu tam dát, protože fakt žádná ta barva se mi nelíbila k tomu žádnému stylu, aby to budilo ten hradní styl. Takže to mě celkem mrzí, že tam není, ale jinak za mě teda okna a dveře tyhle ty jsou moc hezký, tohle je jako trošku... zbytečný. Za mě zbytečný, ale to vůbec nevadí. Tohle videjko bude krátký, protože co si budeme, nic jiného tady není na ukazování. Jediný, co si ještě můžeme říct ohledně naší bílý, tak vlastně my jsme si pořídili minule ten pronajímací plac, kde jsem vytvořila 4 buňky a vlastně jsem zjistila, že zatím já tam bydlet jakoby nemůžu, protože to mám vlastně koupený, protože si zatím nevím, jak tam udělat další jako tu buňku, abych tam mohla bydlet, takže já stála jsem v pronájmu a vlastně když odtamtud odejdu, tak dostanu ještě pokutu. Takže to je na pěst. Takže si říkám, že se asi přestěhuju.
Tam ten barák bohužel asi opustím a nevím, co dál. Jako upřímně, zatím mě ty dodatky v celku zklamávají. Čím dál tím víc. Nevím, jak to působí na vás, pokud to hrajete, ale na mě to tak působí. No, můžete se všimnout, já jsem tady majitelka bílá, ale zároveň bylím tady. Takže tak, budu se na tom set asi víc podívat, ale trošku se bojím toho dalšího dodatku. Je to dodatek gotický styl, takže si myslím, že tam bude hlavně oblíkání a tak. Asi nic jiného tam nebude, ale to zjistíme příště. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme příště a mějte se krásně a čus.